Nyní bych poprosil pana doktora Weigla, jednak ředitele Institutu Václava Klause a jednak také váženého člena akademické rady naší školy příspěvek. Dobré dopoledne, dámy a pánové, vážený pane prezidente, vážený pane rektore, milí přátelé, já jsem velmi rád, že jsem byl pozván, abych se mohl účastnit této vaší konference, ale musím říci, že pan prezident vám, dalším řečníkům, jejich úlohu příliš neulehčil, příliš nám ji neusnadnil, a to nejenom proto, že hovořil o spoustě věcí, o kterých budeme hovořit, asi i my další nějakým způsobem se jich dotkneme, ale i tím, z jakého akademického úhlu se na tu problematiku podíval, na ten pohled abstraktnější a hledáním souvislostí, myslím, docela ojedinělý. Tady padla slova o tom, že už všichni všechny argumenty znají, anebo pokud neznají, tak je to jejich chyba, protože si je mohli najít. Já myslím, že takto se o migrační krizi bohužel vůbec nemluví a souvislosti a nějaké hlubší zázemí dějů, když jsme svědky, se v našem veřejném prostoru nehledá. To, že chybí diskuse, možná není tak úplně pravda. Pan prezident zmínil naši knihu Stěhování národů, stručný manuál pochopení současné migrační krize, která je tady v předsálí nabízena našimi kolegyněmi, tak já využiju této příležitosti v drobné reklamě. Pokud ji někdo z vás ještě nemá, tak budeme velmi poctěni, pokud si tuto knihu tady v předsálí zakoupíte. A tato kniha se držela na pozici bestselleru několik týdnů, ale stala se také předmětem kritiky názorového odpůrce na stránkách britských listů, který nám vytknul, že dostatečně nerozebíráme situaci v Sýrii, v Iráku či v Afghánistánu, že neprovádíme kvantitativní analýzu problémů a že nevedeme hlubokou polemiku s ostatními názory a tak dále. Tento kritik měl nepochybně pravdu, protože smyslem této knížky a myslím, že i smyslem mého vystoupení dnes není hledání, je hledání vlastních příčin té krize, nikoliv snaha je zamlžovat odváděním pozornosti k důvodným či doprovodným jevům. A tady chci navázat na předřečníka konstatováním, že příčinou migrační krize dneška v Evropě není ani islám a jeho obsah či charakter, ani situace na Blízkém východě v celé její nepřehledné složitosti, protože islám je světovým náboženstvím téměř půl druhého tisíciletí a s jeho obsahem či vírou v něj nemá žádný racionální smysl bojovat. Války na Blízkém východě se statisíci až miliony obětí se v posledních dekádách vedly velmi usilovně a přesto nikdy žádnou migrační vlnu do Evropy nevyvolali. Je tedy evidentní, že příčinou s tou změnou, která dnešní migrační krize vyvolala, není vývoj tam, odkud migranti přicházejí,
ale především vývoj tam, kam migranti směřují. To znamená, problém migrace není o Blízkém východě a není o Africe, která mimo odchodem, o čem se dneska příliš nemluví, zažívá jedno z nejúspěšnějších období své poválečné historie. Ale je tam, kam migranti směřují, je u nás v Evropě. Proto je považuji za nezbytné zabývat se v souvislosti s migrační krizí primárně Evropou, protože je to především politika evropských velmocí a politika Evropské unie, která vytváří poptávku po přílivu migrantů. Je to však poptávka zvláštního druhu. Dnes jde o jinou migraci, než byla migrace v minulosti. Je přitom dobré si připomenout, že fenomén migrace je spojen s vývojem Evropy už od doby její obnovy z ruin druhé světové války. Tehdy byl náš kontinent v rozvalinách, chyběly miliony rukou obětí války a radikální obnova středu a západu našeho kontinentu vytvořily předpoklady pro zlatý věk evropské prosperity ve druhé polovině 20. století. Ten byl spojen především s poptávkou po laciné pracovní síle. Do Evropy začaly za prací směřovat tisíce a statisíce mužů z bývalých francouzských kolonií a z Turecka. Ti a jejich rodiny vytvořili základ muslimské populace v západní Evropě. Tato první generace byla vděčná za příležitost vymanit se z bídy jejich mimoevropského domova a za možnost vykonávat málo placené, nekvalifikované a manuální práce. Přicházeli individuálně, následováni později rodinami. Žili přehlíženi stranou ve vznikajících getech mimo většinovou společnost, jejíž problémy a hodnoty nezdíleli, ani příliš nechápali a nikdo to od nich také nepožadoval. Druhým impulzem pro orientální migraci do Evropy byl rozmach evropského sociálního státu, který umožňuje rozsáhlým skupinám obyvatel téměř bez omezení dlouhodobě existovat ve štědré sociální síti. Nejprve tento luxus umožnil evropskému obyvatelstvu opustit manuální profese a přenechat je migrantům, a později migrantům a jejich potomkům pomáhá úspěšně vegetovat v Evropě i tehdy, kdy poptávka po jejich málo kvalifikované pracovní síle dávno skončila. Tato možnost se dnes stává hlavním lákadlem pro migraci současnou. Pro paralelní existenci kulturně odlišných minorit a většinové společnosti našli západoevropští pokrokářští intelektuálové eufemistický termín multikulturalismus, který se stal jedním z hlavních sloupů neomarxistické levicové ideologie, hodlající konečně zničit svého starého nenáviděného nepřítele, kapitalistickou společnost s jejími tradicemi, hodnotami a vazbami. Tento pokrokový multikulturalismus v uvozovkách požaduje absolutní toleranci jakékoliv jinakosti a s ní spojených minorit a pod heslem zboštění rovnosti a boje proti jakékoliv diskriminaci ničí a rozbíjí politickou korektností evropskou společnost a její tradiční struktury. V multikulturalismu dostává ideové ospravedlnění selhání integrace a asimilace muslimských migrantů v západní Evropě, kterému brání nejen odlišnost náboženství, kultury a způsobu života, ale reálná obtížnost začlenění do etnicky definovaných, přirozeně vzniklých evropských většinových národů. To se, myslím, málo zdůrazňuje, že
je sice docela snadné stát se Američanem po příchodu do Spojených států a miliony lidí to v minulosti i statisíce v současnosti, myslím, docela úspěšně zažívají. Ale je velmi obtížné stát se Francouzem, stát se Němcem, stát se Britem. Všichni víme, jak je těžké stát se Čechem. Evropský melting pot žádný neexistuje. A sen multikulturních aktivistů o přeměně historicky vzniklých homogenních evropských etnik na společenství různých, jak se loni vyslovil německý prezident Gauck, jestli si vzpomínáte, jak řekl, že Němec v budoucnosti už nemá být ten bílý německy hovořící křesťan a že si máme zvyknout na to, že to bude velmi, velmi různorodé společenství, společenství různých, tak tato představa podle mého názoru představuje velmi nebezpečný sociální experiment. V uplynulých dekádách vzniklo v západní Evropě nikoli v společenství různých, ale od sebe oddělené různé společnosti. Přestože oficiální praxe a politicky korektně označuje všechny občany narozené na území například Francie za Francouze, a politická korektnost i u nás velí psát například i o pachatelích islamistických atentátů nedávno v Belgii jako o Belgičané, nebo u atentátů v Británii, pamatujete, se psávalo, že je spáchali Britové. Většina těchto lidí svou vlastní identitu takto vůbec necítí. Bez ohledu na místo narození zůstávají Araby, Turky či Pákistánci s francouzskými, německými či britskými pasy a s většinovými národy se identifikují málo nebo vůbec. Velmi problematický se ukazuje právě osud druhých a třetích generací potomků migrantů narozených již v Evropě, kteří zažívají pocity vykořeněnosti bez vztahu k Evropě i původní vlasti svých rodičů. Zoufale hledají identitu a svou averzi vůči většinové společnosti, jejímiž skutečnými členy se přes pokrytecké oficiální fráze a politickou propagandu fakticky stát nejsou schopni, nakonec manifestují příkladem k radikálnímu islámu, nepřátelství či dokonce terorem proti svým spoluobčanům. Myslím, že jste zaznamenali stejně jako já v poslední době, když média velmi široce traktovala detaily z okolí těch pachatelů atentátů v Paříži, v Belgii a jinde, jak stejnorodé životopisy ti atentátníci mají. Většinou to byly lidé, kteří v mladém dětském věku se ničím zvláštním neprojevovali. Vypadalo to, že jsou to běžní mladí lidé, jakých žijí kolem nich miliony. Náboženství absolutně v jejich výchově, v jejich projevech, v jejich chování nehrálo žádnou roli. A zčista jasno najednou na prahu dospělosti, po té, co se stali dospělými lidmi, dostali rozum, začali více chápat společnost, ve které žijí, najednou u nich dochází záhadné radikalizace a tyto lidé jsou ochotni nejen odcházet, bojovat do Sýrie, ale páchat atentáty a pokládat vlastní životy. Ukazuje to na míru frustrace, jakou zažívá mladý člověk z těchto poměrů, z těchto kruhů, když si uvědomí svoje postavení v té západoevropské společnosti a vlastně to, že do ní de facto nepatří nebo že cítí, že do ní patří. Tato situace, jež vznikala několik desetiletí pomalým, ale početným trvalým přílivem migrantů z Blízkého východu,
náhle eskalovalo lodi v létě milionovou masovou vlnou, překračující z Turecka Egejské moře na řecké ostrovy a bez překážek transportovanou do Německa, Švédska a několika dalších zemí. Reakce Evropské unie a vlád cílových destinací migrantů byla od počátku velmi nestandardní, obtížně vysvětlitelná a těžko obhajitelná. V ostrém protikladu k tomu, jak se evropské země kdy chovaly ke konfliktům ve svém vzdálenějším okolí, na jejich vzniku a průběhu měli sami velký podíl, tentokrát otevřeli přílivu migrantů dveře zcela do kořán. Ohromná mediální kampaň napříč Evropou líčila a dosud líčí toto novověké stěhování národů jako nevyhnutelný a nezastavitelný fenomén a přijetí migrantů a jejich de facto trvalé usazení v Evropě jako křesťanskou či humanitární povinnost. Všechny dosavadní priority, které do té doby určovaly tón celému předchozímu období, jako byla bezpečnost nebo celá dekáda boje proti terorismu, jako mávnutím kouzelného proutku zmizely, zaplačeny křesťanskou láskou k trpícím bližním. Ta jako by prostoupila i evropské politiky, kteří po desetiletí ve vrcholných funkcích dosud sloužili jako příklad politického cynismu a bezohledného prosazování národních zájmů svých zemí. To prý ode dneška už neplatí. Evropská unie byla budována po půl století jako elitní klub, dobře si to připomeňme, jako klub pro vyvolené. Jeho noví členové ze střední Evropy a Balkánu museli projít dlouhým a složitým přijímacím procesem, museli osvědčovat zvládnutí různých agent, kompetencí, legislativy, způsobů chování a tak dále a také akceptovat různá a často dlouholetá omezení pro své občany na teritoriu původních členů tohoto klubu. Jednou z hlavních podmínek vstupu byla schopnost ochrany vnějších hranic schengenského prostoru. Já myslím, že ti z vás, kteří pocházejí ze Slovenska, myslím, že by dokázali vydat o tomto svědectví, jak Slovensko bylo školeno a jak s ním bylo nakládáno, aby prokázalo schopnost ty své vnější hranice chránit a také Slovensko vnější hranici chránit evidentně zvládá a doposud se nestalo, že by tedy migranti mohli překračovat volně hranice na Slovensku nebo kamkoliv jinam z našeho středoevropského prostoru. Ale dnes nic z těchto požadavků neplatí. Současná migrační vlna eskalovala proto, že ilegální příchody migrantů byly v Evropě od samého počátku tolerovány a tím dále povzbuzovány. A to jak těmi pohraničními zeměmi, tak těmi, na jejichž území migrace směřovala. Vůči státům, odkud začali migranti přicházet, s evidentní podporou místních oficiálních struktur, míním tím například Turecko, nebyla podniknuta ze strany EU žádná akce po celé dlouhé měsíce, nebyl učiněn až do nedávné doby jediný pokus zadržené ilegální migranty vrátit zpět. Přitom je naprosto evidentní, že bez oficiální podpory tureckých orgánů by žádní migranti do Evropy přijít nemohli. Já vždycky říkávám, každý z nás z té starší generace, kdo byl na vojně, ví, jaký je logisticky složitý úkol zajistit, aby prapor vyjel z kasáren na cvičiště. Přesun milionu lidí na 1500 kilometrů od syrské hranice do Řecka
je nepředstavitelný logistický úkol, který vyžaduje tisíce autobusů, tisíce vlaků, který vyžaduje objednání lodí, který vyžaduje vlastně zajištění koridoru i uvnitř té země samotné, aby tento transport byl uskutečnitelný. Všichni dobře víme, že Turecko je země, která má řadu složitých vnitřních problémů, která je ve velmi napjatých vztazích s částí svého domácího obyvatelstva, s kurdskou menšinou, která velmi, velmi ostře sleduje jakoukoliv opozici, je tam velmi silný režim, režim autoritativní, dalo by se říci již dnes. A představa, že tento režim dopustí, aby se po jeho území v uvozovkách špacírovaly statisíce a miliony lidí bez jasné identity, bez jasného cíle, bez jasného směřování, kteří navíc hodlají způsobit obtížně řešitelné problémy jeho hlavním zahraničně politickým spojencům, tedy vytvářet problémy turecké vládě, tak takováhle naivní představa, myslím, je velmi, velmi nepravděpodobná. V rozporu se všemi pravidly a dosavadní praxí byly zeměmi, jako je Řecko, Itálie a Německo, svévolně a unilaterálně anulovány smlouvy upravující azylovou politiku v Evropské unii, fakticky, a migrantům byl povolen volný pohyb po Evropě. Nakonec následovalo široce v celém světě medializované, humanitárně zdůvodněné pozvání od kancléřky Merkelové. Otevření brány pro neomezený příliv migrantů bylo zdůvodněno již 5 let bez valného zájmu Evropy probíhající občanskou válkou v Sýrii a utrpením tamnějších obyvatel a také podivnými, široce medializovanými, avšak logiku postrádajícími krvavými zločiny takzvaného Islámského státu. Formace, která obtížně vysvětlitelně vznikla a prosadila se v tom pásmu úrodného půl měsíce. Půl roku se oficiální politika Evropské unie pod určujícím vlivem Německa a v symbióze s Tureckem soustřeďovala na bezproblémový transfer maximálního počtu migrantů z táborů na východě Turecka do středu Evropy. Od samého počátku nebylo cílem migrační vlnu zastavit, ale rozptýlit po Evropě. Záměrem je, aby Brusel získal právo rozmístěvat migranty v jednotlivých členských zemích bez souhlasu jak migrantů samotných, tak i přijímajících zemí. Idea kvótového mechanismu je od počátku stále prosazována jako hlavní priorita, a to jak Bruselu, tak především Německa. Zmáhající se odpor veřejnosti proti nepředvídatelným rizikům neomezené migrace, manifestovaný v několika volbách v různých evropských zemích, přinutil evropskou elitu, která migrační krizi užívá k pokusu dále oslabit národní státy, k dočasnému přivření stavidel. Dohoda kancléřky Merkelové s Tureckem o zastavení migrace výměnou za bezvízový styk však a výkupné, tedy jak by se ty platby daly nazvat, však odhalila nepravdivost původních argumentů. Ukázalo se například, že ta migrační vlna vůbec není nezastavitelná, tak jak se od počátku tvrdilo, že to není objektivní příliv, který už nelze se bránit. Ukázalo se, že jediným škrtem pera na turecko-německé dohodě nebo evropské dohodě se migrace snížila na minimum. Ukázalo se, že náhle lidské utrpení přestává být tím kategorickým imperativem, který proráží hranice. Ukázalo se, jak účelová je syrská karta, neboť nelze omezit právo na azyl jenom na trpící Syřany.
Toho všeho se evropské elity v čele s kancléřkou Merkelovou dopustili jenom proto, aby získali oddechový čas. Migrační krize však zdaleka nekončí. Rozbíhají se alternativní trasy migrace přes Středozemní moře do Itálie, která je s politikou otevřených dveří a přerozdělování migrantů zcela srozuměna, jak o tom svědčí postoje italského premiéra i italských politiků v Bruselu. V záloze leží otevření Pyrenejské fronty. Ale všechno je to daleko komplikovanější, vzdálenosti jsou delší. Ze Sýrie je velmi obtížné se dostávat do severní Afriky v dostatečných počtech. Takže chybí ten apel a naléhavost krvavých tragédií ve vzdálené Sýrii. Ale už jsem slyšel z úst některých zastánců otevírání Evropy migraci, že ten hlavní migrační problém se nachází v Africe, že v tom sahelském pásmu, v Sudánu, v Nigérii jsou statisíce běženců v táboře připraveni na cestu do Evropy. Takže jsem velmi pesimistický v tom, že se reálně podaří dlouhodobě migrační příliv zastavit. Daleko slibnější se ale pro pokračování migrační vlny jeví zrušení víz mezi Evropskou unií a Tureckem a Evropskou unií a Ukrajinou, které Brusel prosazuje bez ohledu na vše. Problém ilegální migrace by tak byl kuriózně po obamovsku vyřešen její legalizací. Tyto priority Evropské unie v dnešní situaci potvrzují, že vládnoucím elitám jde o posílení, nikoli o zastavení migrace. Je přitom jasné, že se statisícovými počty migrantů přicházejících najednou a v krátkém čase je nemožné zabránit jejich getoizaci a vytváření paralelních společností se všemi problémy, které to přináší. Umělé a v podstatě násilné vytváření muslimských minorit v prostředí, které takový vývoj odmítá, a tím myslím střední Evropu, Balkán a další, dává základ pro vážné společenské konflikty napříč naším kontinentem. Je třeba nahlas a otevřeně říci, problémem tedy není islám a nejsou migranti. Migranti jsou sami jenom nástrojem a obětí nového evropského sociálně inženýrského projektu. Důležitá je v určitých pokrokářů Evropa, její integrace, její stárnoucí populace, její neudržitelné důchodové systémy, její heterogenost a nedostatek solidarity. Migrace je tím velkým impulzem, který má vše změnit. O země, o kterých se jedná, o Sýrii, o Blízký východ, o Afriku, těm lidem, kteří otevírání Evropy migraci hlásají, nejde vůbec. Nikdo nemyslí na to, jak se obnoví země jako Sýrie bez statisíců a milionů jejich občanů, těch nejvzdělanějších, těch nejpřipravenějších, nejsilnějších a nejschopnějších, kteří byli z toho odejít do Evropy. Nikdo se nezabývá tím, jak bude vypadat rozvojový svět, pokud Západ bude na jeho úkor řešit své demografické problémy a tak dále. A pro nás, příslušníky malých evropských národů, které těžce v historii bránili svoji státní existenci a národní identitu a doufali v jejich bezpečné zakotvení v rámci Evropské unie, je to alarmující zjištění. Neohrožují nás žádní migranti, kteří u nás nejsou a kteří k nám ani přijít nechtějí, ale bohužel nás ohrožují naši evropští partneři, kteří k nám migranty
proti naší i jejich vůli nutí. To je závěr mého vystoupení. Děkuji vám za pozornost.